Ahoj, dneska vám ukážeme, jak balíme jeden z našich oblíbených produktů, a to je petrželák. Tak mám tady připravenou krabici, do ní dáme recyklovaný karton, takovou stříž, kterou si vyrábíme sami ze starých kartonů. Jo, takže nejdřív dáme do spodu, tak, pak tam dáme petrželák, kolem něho omotáme vlastně tady ten karton. Vidíte, že petrželák v tom drží, jo, že se ani nehne a je dostatečně obalený tím kartonem. Teď už nám chybí jenom podmíska. Tak, teď zabalíme ještě dáreček, ještěrku obecnou. Tak, dáme nahoru. Ještě na to dáme karton. Je krabice úplně nacpaná, aby se zboží nemohlo pohnout. Tak. No a balík je připravený a určitě garantujeme, že se to nerozbije.